Jaromírský. Jeho nahození na branku, je tam gól. Jaromírský. A autorem podle všeho Ostřížek, který tam tečoval toho nahození Jaromírského v čase 58:36. Ještě jednou se na to můžeme podívat. Jaromírský bude nahazovat ten puk. A nevím, jestli tam byla ještě teč Ostřížka nebo ne. Možná spíš vlastní brankář. Já si myslím, že ten kotouč možná tečoval Tomáš Malec.